Yeah. Není to tu nádhera? Jsou věci, které ho v Čechách nemáme. Krása. Dej mi víc, dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, dej mi víc, tohle nestačí. Jednou by to jen nebylo, co si tě pochopil. Dej mi víc, tohle nestačí. Tak právě opouštíme Jackpot Range, 2 dny super ježdění, od rána do večera. Paráda, flipnul jsem tady skok, co nikdo nikdy neflipnul, žádný Američan. To mě těší, tak jsem moje jandr flipnul, aby to bylo paráda. Velký skoky, jeden skok, 4 naplno, fakt hustý den, pořád hrozně moc ježdění, 3 nádrže vypálený. Pecka, pecka, zítra jedeme jezdit do oceánu.